Ahoj, já jsem Maki a vítám se dneska zase u Robloxu s Vendou. Čus. A opět tady není Webka. Proč jsi vyskočil? Já nevím, já jsem dělal space a mohl, jak to vyskočil nějak divně. Ok, máme tady opět obíčko od Péti, neboli alias Naprcený kořen. A opět už vypadá hůř, takže to si mi moc do toho nechce, ale uvidíme, ale třeba to zvládneme. To dáš, Maki, ti věřím, já že ti skáču na hlavu. Samozřejmě. Jsou tady opět donaty, už jsem dala pade. Když čekám, Péťo. A už se moc těším. To už jsem myslela, že taky teďka spadnu. Jinak lidi, počítejte mi smrti, myslím si, že jich bude hodně. Já jsem taky donatil pade. Jak to mám vylíst? Počkej. Aha. Ok, Venda, aby schodil sám sebe, tak schodil i mě. No počkej, ale jak? Já nevím, všichni to musíš ze strany, pojď. Hele, takhle. Aha. Tak to zase nedám, že jo. Počkat, já to zvládnu. Musíš jakoby jít úplně totálně ze strany, že ta tvoje postavička se... Jo, zkus to. Ne, furt jsem špatně, já to obskočím, já to zvládnu. Zkus to nějak. Oh, přesně tak. Dobře, já. Doprčis, ono to ještě tady. Hele, teď jsem to udělal to samý. Dobrý. Dobrý, já tam skočím. Tady skočil. Jsme tady no. Teď, dobrý, co je? Václav mě schodil. Jak to, že já? Ty jsi mě schodil, protože jsi tam stál, že jo? Ne. Jo. No, není pravda. Jo, tak teďka nevylezu. Budu koukat na Maku z dálky. Ty krásová, tak... Když jsme zrovna Péťovi říkali, že bychom chtěli jako něco... Něco těžšího, tak ne až tak. Jo. Prej, něco jako aby Ježiš, to bylo jedu, nadále, on tady zastaví. Aby to bylo ne. Těžší a Petr řekl, jo, OK, hodím tam největší skilly, no a no, takhle to dopadlo. Myslím si, že bude ozvěda, protože Vašek strašně hřve. Pardon. Ne, ono to je tady znova. Jo, zkus to fakt udělat, jo, oh, přesně tak. No právě, že ne, já se tam nedostanu, mám velkou hlavu. Máš to? No. Tady je to normálně, že jo? Není. Ne. Tak jdu. Pať. Ze strany. Já mám taky velkou hlavu. Maki. Jo, dobrý. Pať. Fuď, pojď nahoru, vás ono se otáčí. Jo, já furt jdu nahoru. Tak běž dolů nahoru. Ještě. Dolů nahoru. Ještě. Pať. Je nějaký... Dob, ne? Jo, už se... Běž dolů nahoru. Jo. Jo. Paráda! Maki, máme to za sebou. Jo, hlavně teďka už nespadni. Ty kdyby se spadli na konci? Ty vogo. No tak by to by ne. Mrdlo. Tak, easy. Prej, easy, a chcípne. Hele, jako nesmíj se mi. Jo, tak tady bude asi hodně smrtí. Hej, ale to už není fér tohoto. Dob. Jak to je možný? Už to chápu. Teď? A jsem tam. Dobře, já jsem vždycky mačkala jakože i dopředu a space, ale že musíš space a pak dopředu. Jo. Ty vogo, tak... Petře, dal jsi fakt záležet. To teda. Dělal to 2 dny. Do psí. Já jsem nahoře. Ticho, já ještě ne. Ticho? Tady to hezky obejdu. Obejdi to. Paráda. No dobrý. Počkej, to já nemám rád. Jdeš jenom rovně, v klidu. Ale tady to... Co to? Fakt. Co, děláš si srandu? Maki, co? Zonky! Tak ještě jednou. Tohoto se mi fakt nelíbí, ale. Ne? Ne. Pojď. Vašku! Mám to! Ale ty jsi mě schodil, kurva! Říkal jsem jenom rovně. No ale ty jsi mě schodil, protože jsi šel furt rovně za mnou, chápeš? Já jsem nešel za tebou. Jo, šel. Já jsem měl pohled lidi, pardon za to slovo, ale fakt mě to naštvalo. Já jsem neměl. Šel jsi přímo za mnou. Podle mě tady, co jsem měl, tak to tak nebylo. No tak uvidíš zde na záznamu, že jsi šel úplně na mý prdeli. No právě říkám, to je divný, no. Prostě chyba v postavičkách. Ne. Václav. Nechci říkat, ale ta tvoje postavička, jak už je to holka, tak to fakt vypadalo divně. Jak se tam... Pej.
No. Ale fakt, že jo. Proč ty máte dolary? Jo. Co? Dobrý. Jaké je správný další maky? Nevím. Jak, přijdeš první ty? Kopíruju. Ne, běž. Ne, kopíruju, běž. Tak si tipni aspoň. Ne, modrý, když jsi tam šel. Tak ne. No, teď je na tobě. Teď jdu já. Teď ta červená konečně, jo. Máme to. Bože. A ona, zrovna tohle to nebyly, že ty, co se propadají, ale tam, kde prostě chcípneš, když se jich dotkneš. Jo, jo, přesně. A to je to samý tečko, jako ne. Co tečko. Maky se to nelíbí tohle. Třeba žlutá, tak ne. Tak zelená. Zelená? Tak modrá, tak ne. Žlutá, ne, zelená je to furt maky. Ne. To modrá? Žlutá. Víc, já jsem žlutou šel, mě to nešlo. Jo, a žlutá. Ne. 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 Tak tady budeme hodně dlouho. To teda. Počkej. Dobrý. Ne. Teď lidi uslyšíte jenom zvuk maky klávesnice. A vaškový klávesnice. Mám to. Do psí. Ano. Přesně tam. Ryčky. Pojď maky. Do. Jaký to ticho, prostě jaký to napětí teďko tady máte držu lidi. Držu. Jo! Já jsem teďko chtěl něco říct. Já chtěl teďko něco právě říct právě kvůli tomu, že abych tě znervoznil. A pak jsem říkal, radši drž hubu. Jo, to bych po tobě už něco hodila. Jo, já bych to právě viděl. Co? What? Proč jsem odletěl? Já nevím, ale začíná mě srát, pardon. Ty vole, už mě zase, tohle mě umí vytočit lidi, to nemám ráda. Ale jinak, sorry, úplně klasika, Venda tohle nemá rád. Já nemám rád většinu z těch věcí. Ale zatím ti to jde krásně. No tak jako snažím se. No vždyť to je dobře. Pojď, pojď, dobrý. A škoda, jsem chtěla vidět, jak Venda umře. Ale počkej, jak se tam máš dostat? Skákej. A jak? Skákej. Dobráš, dobráš. Už tam seš? Makino, nechoď tam. Já čekám na tebe. Já jsem spadnul. Tohle... Jestli mě lidi, jestli mě do teďka ještě někdo schodí nebo naštve, tak ho blokuju. A může si za to sám. Tak jo, Vendo, pojď. Nebudu se divit. Pojď, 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 jsem tam. Taky, krása. Paráda. Ježíš ne, tohoto ne, maky. Tohoto fakt ne. Aha. Tohoto fakt ne. Tady blbý si myslím, že když je tam hodně lidí, takže příště... Aha. OK, jdem to zkusit znova. Jsem tady měla menší rozepře v chatu. Nevadí. Nevadí, ano. Jsme tady aspoň... Ne! Možná jsem ráda, že tady víme, že nemám fakt webku, jinak bych byla rudá, naštvaná v tom obličeji, takže... Dopr! Jako, mě to začíná ta podělaná tyčka hrůzy štvát. Počkej, počkej. Pohodě, počkáme. Pojď. Však jsem vyskočil. Mám to. Maky. Pojď, čekám, Vendo. V klidu, v pohodách, dídek, láska s tebou. Se mnou, co? Jasný. Kdo v klidu. Když láska yes. Ti dala odvahu. Ano, a... láska mi dodala odvahu, přesně ano, tak, ano. Jak říkáš. A přesně, doskákal jsi to. Tohle už je cajku celkem, to jsou takový ty... Ježiši. Tady je fajn, že se zachytneš, i když jakoby neskočíš právě. Přímo na to. Nice. Ne! Tady něco mizí? Jo! Ale kde krásně Venda.
Já už zase jdu už po chodu. Přijednou se to objevuje, najednou za mnou už to zase není. Jo, to jsem nechtěla zmačknout lidi. Jo, teďka, okej. Okay. A tak to je v cajku. Teď už to takový easy nepřijde ti maky. No, to je možná dobře. Naštvej se na začátku a na konci už je to oddechovka. Trošku. Takhle, ne. Já tady fakt lidi poradím, musíte čekat, když tam někdo před váma je. Takže už je čekejte, ne. Trpělivost, láska s vámi. Ne! A umřete do prč! A jak jsi to přesně řekla, láska s vámi a umřete, a ty taky umřeš. Ale ty jsi umřel znova. Ale můžeš mi říct, proč mi sakra zmizela ta moje tyčka? Jaká tvoje tyčka? Na zádech, už tam nemám. A jo. Zmizela, taky to je na tobě maky. Tam už je skoro konec. Pohoda. Pohoda nebo hurá? Pohoda jsem teďka řekla. Je takhle, já myslím, že hurá. Což bych to se možná nedivil. Taky. Pojď, pojď, pojď. Krása. Jej! Počkejte, je jakože fly? Jo. Proto tady všichni víte, jak mám kozit. Jo. Aha, ne, to není maky fly. To ti to vyletí nahoru. Jo, tamhle vidíme dvě, jak teďka bude. Dobrý. Jinak úplně super, jak vypadá to božsky, musím říct. A děkuju moc. A Vendo, kde ti mám? Zatím. A kde? Jo, to, dobře. Trošku to vypadá, kdyby jsi byl na záchodě. A kdo říká, že nejsem? Okej. Okay. Okej, okay, lidi, tady to ukočíme. Doufám, že se vám to líbilo. Pár našich rageů, teda aspoň mých. Já tě objíbám. Dobře, a kopeš mě do zadku. Ano. A uvidíme se u dalšího obíčka určitě, teda když mě někdo nenasere. A za ty slova omlouvám se, ale trochu trpělivosti a chápejte to. A uvidíme se u dalšího videjka, takže čus. Čus.